V lovosickém kulturním středisku Lovož by mohla vzniknout kinokavárna. Vedení města momentálně hledá možné varianty a zatím se zdá, že by jako vhodné prostory pro vznik kinokavárny mohla posloužit bývalá restaurace Lovož, která je od listopadu roku 2015 mimo provoz. Byli pozváni designérka Monika White a architekt Michael White, kteří by měli vytvořit jakousi ideovou studii, co by zde mělo nebo mohlo vzniknout. Strávili jsme s nimi 2 dny a naše představa byla téměř totožná, identická. Byli bychom rádi, kdyby zde vznikla příjemná kinokavárna, například s dětským koutkem a s prostorem například pro výstavy, nějaká menší galerie. Také bychom zde chtěli, aby zde vznikala menší klubová scéna, to znamená menší pódium například pro živou hudbu nebo například pro autorská čtení. A také bychom zde rádi měli plátno a promítali bychom zde nějaké menší projekty, filmy studentské například. V rozlehlém objektu lovosického kulturního střediska se ovšem kromě restaurace nabízí ještě mnoho dalších prostor, které volají po rekonstrukci a mohly by být využity pro zajímavé a atraktivní projekty. Pod náma jsou obrovské sklepní prostory, což je pak další fáze, vlastně ta ideová, kde bychom například rádi zřídili mini pivovár. Jsou zde prostory bývalého bystra, které by mohly sloužit právě pro ten dětský koutek nebo pro tu galerii a pak obrovské množství skladových prostor, vlastně bývalé restaurace. Oslovení architekti manželé Whiteovi mají za sebou řadu úspěšných projektů. V tomto roce společně dokončili rekonstrukci městského domu v Praze a restauraci Beef Bar v centru Prahy. Spolupracovali také na rekonstrukci dolního nádraží v Litoměřicích. Rehabilitaci budovy kulturního střediska Lovož vnímají jako významnou součást celkové koncepce rozvoje města a změny jeho image na místo, kde se dobře žije, s aktivní občanskou společností a které je atraktivní pro turistiku. Rekonstrukce se zatím omezí na opravu stávající restaurace a vytvoření nové kinokavárny. Město má pro tyto účely ve svém rozpočtu pro letošní rok vyčleněno zhruba 3,5 milionu korun. Tyto prostředky ale postačí pouze na základní rekonstrukci a ideové studie. Finance na celkovou rekonstrukci kulturního střediska Lovož chce město získat z vhodných dotačních titulů.